160. Čau, čau. Tak jak to jde? Máte toho už hodně? Nebo se je to ještě dá zvládat? No všechno, já se úplně zapomněl do píči. Je. To je dobrý, že to ještě zvládáte. Jako u nás tak jde, ale třeba to programování mě pěkně jebe. Nebo matika, ale tak tam ještě jsme teď nepsali, ale to teď nějak začne. Ty vole, no tak. Jsem nezapnul Streamlabs chatbot, víš. Tak ho zapínám teď. Neozval se mi. A proč? Tak co? Zapne se to nebo ne? Když ne, tak na to kašlu, že jo, ale naštvalo by mě to. A už se něco děje? Ne, neděje. To už tady bylo. Nebo to bylo možná aktualizace? Jestli ho tak neštvou. A už se něco děje, ale to bez tak nelinknutý, že jo.
Ne, spadlo to? O to? Co je, že by to dělal antivirus? Neboli virus? Že antivirus je v podstatě nejhorší virus? Jo, jste jeli spolu do Prahy. Ne, ale chatbota to nějak schazuje, nevím proč. Možná antivirus, kdo ví. Mrknu ještě takhle rychle do věciček. Až tak jeden bez něj. Antivira zkusíme vypnout chvilku. Takový poslední pokus, než na to kašlu. Rozmlátil si displej na mobilu. Počkej, jak taky? Jak taky? Ne, tak hele, nějak je to rozbitý. Takže dneska bez chatbota, tak doufám, že mi tady nebude vypadávat ten chat. Že tady se mi to stává furt v tom základním tom jejich jakoby panelu, že mi prostě vypadává chat a ani ti to nenapíše, že se ztratil spojení s chatem. Tak snad to bude dobrý. S tím, že teda nejedou IQ a tak, no, teďko. A do příště to snad už půjde, to podle mě jenom nějaká dočasná chyba teďkon, že tam je třeba zaplýho něco, co se s tím to, co se s tím koliduje, nebo tak. Nemělo by to být určitě nic trvalýho. Se to jako zapne, ale hned vypne, víš. Jo, tam jsem se dostal, ty. Hajzlové. To šeptají oni, co? Zdá se mi to tak. Počkej, tady byla nějaká zbraň, co se mi zalíbila. Je. Yeah. Skárka. Na druhou stranu. Co to je? OK. Super čuper. Víš, co jsem si před to bednal, Tomáši? Star Wars Jedi Fallen Order. Vypadá to dobře. Tak já tomu budu věřit. To už je dlouho, co jsem takhle něčemu věřil. Abych si to před to bednal. A to je můj. Jako je to EA je distributor, ale já nekoukám ani tak na tu značku EA, jako spíš Respawn. Jo. Že tenkrát jeden rok, co já jsem si koupil Battlefield jedničky, tak tenkrát vyšel Call of Duty Battlefield 1 a Titanfall 2. A Titanfall 2 z nich byl nejlepší. A to i po tom, co bys nečekal. Ty vole, zzadu jsem vítal nějaký rakety. Ani nevím, že by něco zasahovalo. Co bys nečekal? Titanfall 2 byl skvělý single.
Jo, opravdu jakože ze všech těch her, jako i mulťák byl úplně úžasný, ale hlavně ten single. Ale měl úplně nejhorší prodeje, protože právě jakoby to bylo v pozadí těch dvou her jako špatný marketing, jo, strašně, a špatný čas na vydání. Dokonce jsou nějaký zvěsti o tom, že to EA je přinutila vydat také blbě, aby jakoby, nebo ne přinutila, ale nevím, těžko říct, co tam jako bylo, ale že tam prostě byly nějaký to, nějaký nekalý praktiky, které měly způsobit horší prodeje Titanfallu, aby se dali jednodušeji skoupit EA, víš. Ale vlastně celá tahle ta hra by měla být bez lootboxu, bez jakýkoliv mikrotransakcí a čistě single player, bez jakýkoliv multiplayeru. A je to vlastně takový jejich vykoupení, za prvý vykoupení. Chtějí jakoby ukázat lidem, jakoby, že... No, ukázat lidem. Chtějí prostě se omluvit lidem tím, že nechají Respawn to prostě udělat pořádně a že Respawn na to má. To už jsem prostě viděl v Titanfallu, že Respawn umí vyrábět hry. Singleplayerový dokonce. No. Gameplayově to vypadá taky dobře. Lidé jako oficiálně také prostě jako to tím vypadá, že by to ty vole, nějaká brokovnice nebo co? Hrozně rychlý. Tak se možná měl soustředit. Vlastně se to hraje trošku jako Sekiro, malinko, ale je to jednodušší, protože máš tam nastavení obtížnosti a tak. Nevím, ten příběh třeba nebude nějak jako úžasný, ale prostě jako po herní stránce by to mělo být v pohodě. Jako nikoho to zasáhlo. Jo, zabilo to tady někoho, ten granát. Si povedlo. Hajzli. To tady mám. Tak co bych z toho nevystřelil. Jako samozřejmě se za ten Star Wars nemůžu nějak zaručit, že jo. Ale prostě zatím je to nejvíc podle mě důvěryhodná hra. V posledních letech takhle od EA, než nic jiného. A asi i celkově od těchto těch společností velkých AAAčkových. Říkají get back, ale nemůžu ani. Oh, to jsou ty zvuky, ty superové zbraně, co jsme slyšeli na začátku hry. Slyšíš zemětřesení a všechno. Something is happening. Válka. Why are they getting on? Oh, wait. Why is the plane glowing? No. Get down!
think they just test fired the weapon. Scalar weapon must be on the plane. I don't want to do this. Yeah, I don't know. I'm kind of inclined to agree with Haggett. What the hell is wrong with you? Preston! We're out of our league. I think we ought to go. Go? Go where? Home? Hrozně se klepe ta kamera. Won't be anything. Sweetwater. That's it? Guess you really weren't cut out for this special ops after all. Shit hit the fan, you want out. Sarge. You just gonna lay down? I see. Fine. I'll go my fucking self. No, Preston. You won't. And you too. You listen to Marlo and you listen good. Come on now. Sweet. This is interesting stuff, man. Don't you want to know how this ends? You had me at interesting. Hags, come on now. If you leave, no more T-bone steaks, man. Yeah. No more buying AR-15 ammo at the mall. No more shooting trespassers on your porch. No more biscuits and gravy. No more Super Bowl Sundays. No more Dallas Cowboys cheerleaders. Shit. That's torn. Get out of my way! I gotta save me some cheerleaders. Ay, de zračka. Look at all this scary shit. You think Kirilenko's on that plane? Maybe. We gotta stop it either way. Nic, když se nemůžu vybrat. Aha, to je jenom jako munice. Jeden po druhém. Jako švestky. Co to bylo? No, mě zmizelo krytí. A to už bylo mrtvý? No more RPG. Bank. Jeden. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Jako švestky. Kurva, ne granáty. Jak se ti vybil výbuch, Tomáš? Yep.
Bylo tam podle mě málo hřibů. Taková jaderná bomba má rozhodně něco víc do sebe. Kurva, tady se nedá krýt. Spíš jestli mi funguje chat. Přece jenom nemám teď ten Streamlabs chatbot mi nešel zapnout, takže nevím, jak moc se dá věřit tady tomu Twitchi. Jak říkám, mě vždycky kontrolní panel vypadával chat. Jsem najednou ani nevěděl, jako že mi to neukazuje zprávy. Hajzlové. Jeden proklatej parchant. A najednou raketa. Ty jich rakety. Ty jich rakety mi lezou na nervy. Máš špatné místo. Až tady, bože můj. Mrdám scary shit, jdeme bojovat. Taky nemám krytí. Hajzle. Necháš mě s těma raketama. To je hrozný, ty rakety. No jo. Přede mnou. Půjdu takhle. Tu dima. Potom je pak nemůžou tolik střílet ty rakety. Ať jsi pod nima. Počkej, hovno. Oh shit, ty je dobrý. Se tam dalo takhle tohle dostat. Přes ten skvělej debil. Prosím, ne. Ona bouchla celá ta cisterna. To si dělá i ze mě. To by mě nenapadlo. Ne. To bylo to bylo nefér. What? Kdo mohl tušit tu cisternu? To vypadalo jako, že to je prostě, chápeš, stálý objekt a ne, že to vybouchne. To on to přežil. Proletilo s tou strchou. Ne, už? Asi jsem ho zabil já tu zbraní a ne ten granát. Ok, pryč od cisterny. A raději odpálit, co tady jde, samotnej. A možná
To zkusím tou pancéřovkou odpálit sám. Taky to asi nevyjde. To chce raketu. A on to udělal on za mě. Tak už to nemůže bouchnout znova, že jo, logicky. No jo, a má to. A koukám, že ten s tím zasraným raketometem tam vlastně stejně furt je. I'm not trained for this. A tohle jo. Nějaký vyhýbání se raketa, ty jo, kde jsem. Tak a teď tuhle, jo. Ty mě skropili. Tuž granáty láden. Granát nic neudělal ani jeden. Házej mi sem granáty. Ten je vždycky. Jinak víš co, Tomáš, chci zkusit potom? Streamovat na dvě platformy zároveň. Na YouTube i na Twitch v jednu chvíli. Třeba při nějakém stavení lega by to šlo. Nebo nevím. U něčeho prostě to vyzkoušet. Hlavičku. Tělíčko. Co je tohle? Tam někde schoval. Kde tě mám? Hlavičku? Koukám bez granátů jsem. A počkej. Tady si můžu prohodit zbraně. Já chci sice skárku, ale chci tu lepšejší, chci tu. Co má nějaký mířeníčko. Oni mi utíkají. Čekejte na mě. Co hýbeš, ty vole? Nebo jsi mrtvej? Asi byl mrtvej. Nějaký posmrtný křeče to byly. Ne. Pokropil jsem ho. Taky není. Slyším babušku? Kdo tady babuškoval na mě? What the fuck? Nezabijte mě. Odkaď?
Ježiš, v těch oknech. To je dobrý, že jste je zastali vy, já je neviděl. Shouldn't the weapon have killed the plane too? Yeah, seems like ground zero is safe with scalar weapons, but outside it... Well, anyway, I don't think we can knock that thing down. So who wants to hijack a plane? Aha, jdeme. Uníst letadlo. A já si nepamatuju, jak ten song zní. Unesli jsme letadlo a něco. Nevím, tyjo, fakt nevím. Něco, zastřelíme piloty, ošukáme letušky. A ty jich starý babušky napícháme na ploty. Něco na ten způsob. Jsme rychlejší jak letadlo, ty vole. Pomoc. Jsem čekal aspoň na nějaké nahánění ve vozíku. Tohle je blbost, jak svině. Jako jo, letadlo to je velký, ale tak rychlý musí být, tak svině. Dokonce i teď, když jakože jede na runway, tak je jako hrozně rychlý podle mě. A možná, když budou utíkat, tak měli šanci, ale nevím. Ale počkej, už zlítává o kousek dál, tak to musel letět už rychle. That thing about always darkest before the dawn? Sometimes you just need to turn on a light. Jo, zdobuj. Tomáš, já tě zkontroluji, jestli tu seš. Děláme docházku. Já ty docházky na cvíku. Proč mi dáváte do ruky teda nůž? Proč mi dávají do ruky nůž? What's the point? What's the point in all this? Teď na mě koukaj. Na mě čuměj, vole. Nekoukej sem. Nevím, co mám dělat. Tak jako víš co, prostě říkám nějaký strategický stream, streamuješ na dvě místa, tak lepší než na jedno. Ale tak hlavně jsem to myslel kvůli tomu, že to, že na YouTube mám 2000 odběratelů, tak by to některým z nich mohlo zahlásit, víš, tak by si pomožilo třeba pár víc dojít, pár jedniček, desítek, já nevím, jak ho mám zabít. Vždycky si mě všimnou. Ono to nebylo nabitý. Já se na to můžu vysrat. On mě podříznul. Ok, už to chápu, tak ty to na ní musíš naběhnout.
A už mi tak. Nabíjej, vole. Ha, mám to. Ale už nemám žádný další náboje, mám 9 nábojů, kurva, poser se. Jako částečně by to bylo zkouška jenom na to, jakože tady toho dvojitýho streamu. A částečně by to jako mohlo u některých druhů streamů fungovat. Nějaký to Lego právě, jak jsem říkal. Že to, že jo. Tam máš nějaký to... Z těch 2000 lidí, co tam jako je, by někoho z nich mohl nějaký správný popisek videa přilákat. Čo, aspoň 10. I dva jsou dobrý. To uveze hodně, no. Hodně lidí i techniky. A je, tady to už je ta zbraň. Aha. Enough of this sneaky shit. That's it. Move up. What the fuck? Co pak jsme byli nějak sneaky? Oko, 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 jsi byl kohnicí. Určitě míň. Aha, to letalo se vlastně na celý prostřílet takhle. Kdybys náhodou chtěl vidět za roh. A taky se tady tím pádem dá hůř krýt, no. Oni to umí udělat taky, tu prostřelení. Třeba sedaček. Já se kryju, nezabývejte mě, prosím. Ztrácím stěnu. Pomoc. Pomoc. Bude u zbraně. You are too late. We are nearly at zero point. At
don't think so. Do it. What are you doing? Get back, boys. Hey, it's showtime. Jako co zdrhnem? Aha. There's the fun. Letadlo mě předehnalo po cestě dolů. Saying much? Oh, I think you gotta ask Marlowe here. Thanks to him, I'm officially retired. Yeah, hell of a job, Marlowe. Me? Shucks, sweets. What about you? Oh, I don't know. It was cool, but, you know, this special ops shit, not my style. Well, now we need to party, and I know an establishment you're gonna love. There's this girl called Chantel, and she can scrawny. Ted. Hut. Gentlemen! Sir! At ease. You have the heartfelt thanks of the United States government. Now, I'm sorry as hell to say this, but I need you all to come with me. But why, sir? The Russians. They're invading. Sir! No, they're not, sir. We just blew up that fucking ultimate weapon of theirs. Yes. Invasion canceled, sir. Not here. They're coming in through Alaska. Alaska? There are times it sucks to be right. Ah, zatracení rusáci, jo. To je konec. Jsme to dohráli. Konečně jsme zase něco jednou dohráli. Co tady často nestává. Skutku vzácná to událost. Chci. Fajn. No nic, Tomáš, i tak teda dobrou, jestli už nechrápeš. Jsi tu nebo ne?
Jo, ještě počkej, vydrž vteřinku, jo. Schválně. By mě skutku zajímalo. Jestli to pouští nějakou reklamu nebo ne. Jinak k tomu streamování na víc platform se dá použít pro nějaký restream.io. Pak se dá streamovat na YouTube, Twitch nebo na nějaký ty další různý streamovací platformy a pak na Facebook. Všetičko by to mělo být. Ještě ten Facebook je docela použitelný asi. Nevím, jak ty ostatní jakoby platformy, vůbec jako je nějak neznám. Takže to nedokážu posoudit. No nic, no. No nic, těžko říct, co všechno to umí. Nějaký to, no nějaký, říkám, no aspoň Facebook, YouTube, Twitch tam je určitě. A pak nějaký další, no. Mixer třeba, prej. Což Mixerem jsem nějaký klub v Praze. No tak jako znám Mixer, to je jako i běžný název pro klub. Nebo pro streamovací tyhle tu stav. No nic, tak dobrou. Dobrou.